www.dopravapraha.cz. To je nová webová stránka, kterou představil pražský magistrát. Slibuje si od ní lepší dopravní situaci v metropoli. Prahadoprava.cz je web, který pod sebe združuje všechny informace TSK, například o tom, jak aktuálně se vyvíjí doprava v Praze, kde jsou aktuální uzavírky v Praze, nebo třeba v případě meteorologických věcí, jakože v zimě náledí, kde aktuálně hrozí náled, aby si mohl dát řidič pozor. Je to proto, abychom online zjednodušili informování řidičů. A jak tedy nová webová stránka funguje? Zobrazí se mi stránky s mapou Prahy a já podle toho, kde se nacházím, tak si můžu v té mapě vyzoomovat neboli zvětšit danou oblast, nebo můžu se podívat na místo, kam se chystám do dané oblasti. Tam potom vidím jednotlivá dopravní omezení, ale vidím tam například i informace, které se nám v tu chvíli ukazují na informačních tabulích, které máme po našem hlavním městě. A nejen to, lidé budou mít k dispozici také odkaz na webovou stránku pod názvem Změňte to. Tam budou moci posílat náměty, stížnosti i pochvaly. Mimo jiné tam najdou také záložku pod názvem Opravujeme to. To je stránka, která bude jednoznačně ukazovat, co se opravilo v minulosti, co se aktuálně opravuje, ale co se bude v příštích měsících nebo co je v příštích letech plánováno k opravě. Projekt Změňte to, který umožňuje lidem zasílat náměty na vylepšení města, funguje už rok a půl. Za tu dobu díky němu přišlo na magistrát už téměř 14 000 podnětů. Natálie Forsterová, Televize Praha.